Česká televize uvádí Garfieldovu show. Perfektní pizza. Rychleji, Ody. A zuřivěji. Já jsem ještě víc netrpělivý. Potřebuji netrpělivě přecházet sem a tam. Ale je snazší, když to Ody dělá místo mě. John tu pizzu objednal už téměř před 12 minutami. A už je příliš pozdě. Padám hlady. I kdyby ji přivezli hned, teď budu příliš slabý, abych otevřel dveře. Já otevřu. Dojdu pro tu pizzu. Já dojdu pro pizzu, ty dojdi pro peníze. Nesu pizzu! Dáváte té kočce najíst? Jí jenom 10krát denně. Pizza od Vita. Nejlepší pizza na světě. Tady něco není v pořádku. Tohle byla nejhorší pizza, jakou jsem kdy jedl. Byla suchá, neměla žádnou chuť. Vito, co jsi mi to udělal? Ty jo. Pizza palác mstivé mámy? Jo, já vím, že tohle nebyla Vitova pizza. Chtěl jsem ji objednat, ale měl jsem kupon sem. Doufám, že ti to nevadí. No tak jo, asi ti to trochu vadí. Pane Arbakle, moc rád vás vidím. Je milé vidět tady zákazníka. Co pak? Obchody se nehýbou, Vito? Jde to prach bídně od doby, co vedle otevřeli tu novou pizzerii. Koukněte na ten obří nápis. Pizza palác mstivé mámy. Fuj! Pizza palác mstivé mámy, tvoj. Takže tady pečou tu příšernou pizzu? Mají kupony a slevy a soutěže a ukradli mi všechny moje zákazníky. Tak proč mi neprodáte tu svou špeluňku, abych mohl rozšířit svůj podnik? Nikdy! To jste vy? Správně, já jsem mstivá máma. Račte, tady je kupon. 12 pizz za cenu jedné. 12 pizz? To je výhodná koupě. Není, když se to nedá jíst. Ty pici jsou příšerné, neumí je dělat. Vito vám ukáže, jak má vypadat pořádná pizza. Těsto se musí hnít stručně, sám ho ochutnávám, abych věděl, že je dobré. Mňam, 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 je perfektní. Sám ho roztáhnu a pak dám na něj sos, tím nešetřím, a potom sýr a toho ještě víc. A pak přidám párky a pak feferonky a pak cibuli a pak houby a pak ančovičky. No dobrá, ančovičky ne. No jasně, pojďte za mnou, pánové. Já vám ukážu, jak se to dělá dneska moderním a úsporným způsobem. Je mnohem lepší, když to udělá stroj. To je pizza Grand 7000, co dokáže vyrobit 10 pizz za minutu. Tahle věc vyrábí pizzu? Pizza pečená strojem, to je nelidské, to je ohavné, to je směšné. To je nelidské, to je ohavné, to je směšné. Pizza je hotová. A je to tu. Rozhavená pizza. Takhle se pizza nedělá. Já kousek ochutnám. Garfielde, chceš taky? No, kde pak? Já už tu podvodnou pizzu mstivé mámy ochutnal. Já bych si dal jednu pizzu komplet, prosím. Dovolte, ať vám předvedu, jak se to dělá. Ano, mstivá mámo, takže jedna pizza komplet. Páni, vypadám snad jako koule těsta. Radši nic neříkejte, pomoc! Ta pizza chutná trochu jako karton. Ne, tahle ne. Moje masové pici chutnají jako karton, tahle chutná jako polystyren. Tady budou ančovičky, Ančovičky ne. ananas, Ale jo, dobře. A 5, 4, 3, 2. pizza je hotová.
Prosím, pane? Když jsem říkal, že chci komplet pizzu, nemyslel jsem to i s kočkou. Hele, je lepší, když máte mě, než tu ohavnou pizzu od toho chlápka. Lituji, mstivá mámo, už si u vás nikdy nic neobjednám. A co když vám nabídnu slevy Slevy? a soutěže o velké peněžní ceny? Velké peněžní ceny? Jo, jo! Vidíte, mé úžasné výhody trumfnou vaši pizzu kdykoliv. A proto mi prodáte svůj podnik, abych ho mohl zbourat a rozšířit ten svůj. Vitová pizza. Lituji, ale zavíráme a... Ano, tady je Eddie Gurman, nejslavnější televizní kritik jídla. Určitě jste o mě slyšeli nebo mě viděli. Rozhodl jsem se zkusit vaši pizzu a když mi bude chutnat, doporučím ji milionům lidí, kteří sledují můj slavný televizní pořad. Doporučíte mou pizzu milionům? Přesně tak, milionům. Přivezte mi jednu velkou feferonkovou 747 Waflová ulice do 30 minut. To nemá šance, Eddie Gurman chce komentovat mou pizzu. Eddie Gourmand? Ale ten má spoustu fanoušků. A co horšího má vytříbenou chuť? Klidte se, mama. Až Eddie Gurman řekne světu o mé pice, povalí se sem proudy lidí. Tak se musíme postarat, aby se to nestalo. Ale Vito, já netuším, jak se doručuje pizza. Mám porouchaný vůz a ta pizza musí být na téhle adrese za 12 minut. Rychle! Počkejte na hvězdu téhle show. Na to zapomeň, musíme jim zabránit, aby tu pizzu doručili. Mamma mia, mstivá máma mi v tom chce zabránit. To se nesmí stát. Jestli se nedostanu do Waflové 747 včas, je to konec Vítovy pici. Jdem! Kde je asi Waflová ulice? Musíš to najít na mapě. Což bude značně obtížné, protože tohle je mapa Portugalska. Snaží se nás vyšoupnout ze silnice. A mstivá máma snaží se nám zabránit dodat Vítovu pizzu. Už to tak vypadá. No tak hoši, podejte mi tu pizzu. Jakou pizzu? Mám nějakou pizzu? Máš 3 vteřiny na to, abys mi dal tu pizzu, hošku. Je to fakt drsňák. Měl bych něco udělat. Budu potřebovat munici. Hele, co kdybychom zapomněli na tu záležitost s pizzou a poslali si pro Čínu? Hele, no ne. Zdá se, že vás opouští auto na rozvážení pizzy. Naše auto! Kupředu, musíme dovést tu pizzu. Nesmíš je nechat ujet. Už jsou zase za námi. To jsou pici mstivé mámy. To je jediné, k čemu se hodí. Jsou to skvělé frisbee! Dávej pozor, jedeš jak šílenec. Nic nevidím. Na předním skle jsou zkažené peperonky. Ty jsi to dokázal. Teď už nás nic nezastaví. Nemá to smysl. Zbývá minuta, abychom odvezli pizzu do Waflové 747. Jen klid. Tohle je Waflová ulice 747. Jsme tady. Honem, podej mi. Moment, ne, Jsme tu včas. Už bylo na čase, ještě 10 vteřin a máte špatné hodnocení. Prosím, budete nadšený.
To je ta nejhorší pizza, jakou jsem kdy jedl. Moje pizza? A nejhorší? Nate, dejte si pravou Vitovu pizzu. Pizza palác mstivé mámy? To není Vitova pizza. Jo, tohle je Vitova pizza. To je ta nejlepší pizza, jakou jsem kdy jedl. Díky, kocoure, taky si zasloužíš kousek. Už jsem myslel, že to neřeknete. No, je to nejlepší pizza na celé planetě, na celém světě. Choďte k Vitovi. Až chcete-li nejhorší pizzu na téhle planetě, zkuste pizzu mstivé mámy. Miluju Eddieho Gurmána. Pokaždé, když opakují tenhle pořad, mám další 100 objednávek. To vidím. Možná by se ta mašina dala předělat na výrobu pneumatik s ocelovými disky. Chutnají skoro stejně. Jsme vám moc vděční za pomoc. Vám všem. Od této chvíle dostanete tolik pic, kolik chcete, protože jste Vítovi hosté. Zdarma tolik pic, kolik chceme? Co? Bude mít někdy dost? Určitě. Po čase narazí na ančovičky. V českém znění hráli Vladimír Čech, David Prachař, Kristýna Lukešová a další. Na českém znění spolupracovali Jana Žlábková, Lenka Lukešová, Zdeněk Dušek, Eva Maxová, Lucie Matoušková, Alena Poledňáková, Vladimír Tišnovský a Jiří F. Svoboda. Vyrobila Česká televize 2010.